Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem je po poměrně dlouhé době první místopředseda Trikolory, pan Petr Štěpánek. Pane Štěpánku, dobrý večer, vítejte opět na vlnách Svobodného rádia Studia Beta a přeji, aby se vám naše povídání líbí. Dobrý večer vám i všem našim posluchačům. V první řadě by mě zajímalo, vy jste podepsali se SPD nějaké memorandum o spolupráci, tak já jsem se o tom zatím neměl čas pobavit s nikým se SPD, tak bych rád, aby se to tady osvětlil, v čem to spočívalo. Protože tak to já je začnu možná trošku víc ze široka. Ano, začněte. Už v roce 2021 před sněmovními volbami, pokud si vzpomínáte, tak ex-prezident Václav Klaus vyzýval tehdy SPD a Trikoloru, aby do těch voleb šli společně. Pamatuju, ano. Ono to bohužel nebylo možné a vlastně z takových osobních důvodů, protože není žádným tajemstvím, že Václav Klaus mladší a Tomio Okamura se navzájem neměli rádi. A namísto toho Vašek domluvil tenkrát takovou pseudokoalici se svobodnými a se soukromníky. Jak to nakonec dopadlo, zvláště poté, co se vlastně na všechno Vašek vykašlal a půl roku před tou rozhodující bitvou od všeho utekl, tak dělali jsme, co jsme mohli. Zuzana Majerová se snažila zachránit, co se dalo, ale ono je to trošku problematické. Když spojíte tři menší strany, ono to častokrát dopadne, jakože třikrát nic je pořád nic. A nebo i pětkrát nic je pořád nic. Takže my jsme nakonec skončili těsně pod 3% hranicí. A my jsme se z toho poučili. Další příběh se začal psát vlastně už loni před komunálními volbami a tam došlo už vlastně poprvé k té spolupráci mezi Trikolorou a SPD v řadě měst, větších měst po celé republice. Jsme vlastně vytvořili společné kandidátky a všude, kde jsme to udělali, tak to přineslo výsledky. Ta zásadní změna, která se odehrála, byla prostě ta, že v čele Trikolory už nebyl Václav Klaus mladší, ale Zuzana Majerová, a Zuzana Majerová nemá problém se dohodnout třeba i s Tomiem Okamurou, ale hlavně oni nás k tomu popostrkovali častokrát voliči jak z SPD, tak naši vlastní voliči, abychom na té vlastenecké scéně hledali spíš to, co nás spojuje, a ne to, co nás rozděluje, a abychom si navzájem vykrádali elektoráty a tak dále a tak dále. Ty loňské volby vlastně dopadly, kde jsme si to ověřovali, jestli to funguje, dopadly velmi dobře, protože ve všech těch větších městech jsme postoupili do zastupitelstev a zatímco Trikolora získala vlastně své první mandáty v té komunální politice, tuším asi 80 mandátů v různých městech a obcích jsme získali, tak SPD zmnohanásobila počet svých mandátů a mám pocit, že když to budeme brát podle tohoto kritéria, tak víceméně se stala nejúspěšnější stranou v těch komunálních volbách. Ano, každopádně ověřili jsme si, že to funguje. Já dávám k lepšímu historku, že jsem do toho svého pořadu, který se jmenuje Studio Triko, krátce po těch volbách měl pozvaného prvního místopředsedu SPD Radima Fialu a on už ve dveřích jen vstoupil dovnitř a už ve dveřích povídá, no tak si to zopakujeme i v krajských, ne? A zatímco loni to všechno bylo tak víceméně na dobré slovo, že jsme si podali ruku a řekli, že to uděláme,
ale žádnou větší štábní kulturu to nemělo. Tak tentokrát jsme se rozhodli, že to uděláme už se vší parádou. Nějaký čas jsme o tom vyjednávali a připravili jsme memorandum o spolupráci SPD a Trikolory, kde vymenováváme všechny ty důvody, které nás k téhleté spolupráci vedou. A ten zásadní důvod je v celku jednoduchý. No, co se stalo ve volbách v roce 2021? Propadlo více než milion hlasů. Ano. Spadly pod stůl všechny tyhle ty strany a straničky. Častokrát z toho vlasteneckého břehu zůstaly před branami poslanecké sněmovny a jejich hlasy nebo jejich procenta, jejich mandáty případné, si vlastně rozdělili častokrát naši protivníci, protože takhle ten volební systém funguje. No a my jsme si řekli, zvláště Trikolora, že už nesmíme dopustit, aby ta naše 2, 3, 4% podle různých průzkumů, kolik máme, aby se nám znovu přihodilo to samé, abychom zůstali před branami. A také jsme se poučili z toho, že asi není dobré dělat koalice z několika těch menších stran, ale že je lepší uzavřít spolupráci s někým, kdo už tu svoji sílu má, kdo má postup do poslanecké sněmovny nebo úspěch k volbám díky své určité síle a už díky ukotvenosti na politické scéně, kdo má ten úspěch zaručený. A připravili jsme to memorandum, které teďka vyústí po prázdninách, že podepíšeme koaliční smlouvy nebo něco podobného, které se týkají všech voleb, které budou v příštím roce, to znamená volby do Evropského parlamentu, volby do krajských zastupitelstev a doplňovací volby do Senátu. A v tom memorandu se také jasně píše, že jsme otevřeni spolupráci s dalšími podobně zaměřenými osobnostmi i politickými silami. Takže my v tenhle ten okamžik se snažíme tu vlasteneckou scénu spojovat a jsme otevřeni tomu, aby se k nám přidali někteří další. Ono těch, jak jste hovořil přesně o těch malých staničkách na té vlastenecké scéně, těch stran, které by byly v podstatě jakoby relevantní, tak těch moc není. Většinou jsou to takové strany, které jsou opravdu pidi stranami, takže tam ty procenta jsou v podstatě zanedbatelná. Nicméně je tady velmi jeden důležitý fakt, který jste zmínil a který já oceňuju osobně, protože já to tady Tomiovi říkal už hodně dlouho, a to je, že jste se dohodli, že budete zvát i osobnosti mimo vašich stran. Ano. To je velmi pravda. Důležité. Jo, protože zatím... Ono, jestli vám do toho můžu skočit, ano. Tak vlastně ten třetí do party už teď jsou ti takzvaní odborníci. Ano, já vím. Nebo minimálně někteří z nich, ať už to jsou odborníci přímo z té Rady národní obnovy nebo odinut, ale každopádně tyhle ty osobnosti, z nichž mnohé se profilovaly právě na těch protivládních demonstracích, tak s těmi jsme v kontaktu a vlastně s nimi počítáme. Takže to je další prvek, já říkám třetí, byť to nějakou oficiální formu zatím nemá. Ale víme o sobě a počítáme. Já jsem se o tom bavil s některými z těch odborníků, protože se zúčastnili našeho srazu Svobodného rádia, velmi úspěšného. Mm-hmm. A tak jsme se o tom samozřejmě tam bavili, pokud byl čas, protože tam přijelo hodně lidí a všichni se směli bavit s odborníky, s námi a tak dále, znáte to. Mm-hmm. Ale v podstatě tento závěrečné takové rezime
bylo o té spolupráci. A je to velmi dobře, protože žádná strana, aspoň co já vím, tak nemá renomované odborníky jejich významu. A je to velký přínos, velmi to vítám a jsem rád, že jste se dohodli. Ale pane Štěpánku, dotaz konkrétní. Zhruba za rok budou ty evropské volby. SPD tam obhajuje dva mandáty. Třetí mandát jim utekl o pár hlasů. Jak jste se dohodli, co se týče personálního obsazení kandidátky do Evropského parlamentu, vaše strana, tady Trikolora z SPD, bude tam na volitelném místě taky zástupce Trikolory? Konkrétní dohoda o tomto není. Zatím, jak si se o tom bavíme, ale víceméně snad neprozradím nic, takhle ono to natvrdo dohodnuté není, ale snad neprozradím nic, že na vaši otázku by odpověď měla znít ano. Tak to jsem rád, ano, přesně tak, protože tak já si představuju spolupráci dvou vlasteneckých stran. Já ještě jsem neřekl vlastně tu podstatnou věc. Ono totiž nejde jenom o ten prostý součet těch, nevím, jestli má SPD 10% nebo 12% a jestli má Trikolora 2% nebo 4%. Podle těch průzkumů Medianu a já nevím, a STEMu, tak tam jsme se pohybovali okolo 2%, ale my máme k dispozici i, a pozor, tyhle ty průzkumy těch renomovaných agentur se obvykle dělají asi na vzorku tisíce lidí. Ale velké politické subjekty také chtějí, a takhle, a má to nějakou chybovost, když se to dělá na tom vzorku pouhých tisíce lidí. Ale ty velké politické strany nebo hnutí chtějí vědět, jak je to doopravdy. Takže si dělají nebo zadávají své vlastní průzkumy a jedno nejmenované hnutí si takový průzkum nedávno dělalo na vzorku 100 tisíc lidí a my ty výsledky máme díky jejich laskavosti k dispozici a tam Trikoloře vycházelo 3,9%. Takže to jsme téměř na 4%. Ano. Ale ať už je to jakkoliv, jestli to jsou 2%, 3 nebo 4, jestli SPD má 9, 10, 11 nebo 12, tak každopádně smysl té synergie a toho, že se snažíme jaksi být gravitačním polem, ke kterému se stáhnou i některé další osobnosti a síly, tak celá tahle ta synergie směřuje k tomu, aby ten náš konečný výsledek nebyl pouhým součtem procent SPD a Trikolory, ale aby ta synergie přinesla větší efekt a aby tahle ta, já tomu někdy říkám, třetí síla, když jakoby za jednu sílu budeme považovat tu pětikoalici, za druhou sílu budeme považovat ANO, a kdyby se podařilo vytvořit v tomhletom slova smyslu třetí sílu, která bude mít 20 a třeba i více procent, a pozor, a díky tomuto percentuálnímu výsledku bude se spolupodílet na sestavení vlády, tak nejenom s těmi 20%, což už jako není nějakých 20 poslanců, ale třeba 40 poslanců, tak s tím už se dá něco dělat a můžete, asi neprosadíte jako všechno, protože pořád musíte mít nějakého koaličního partnera, ale můžete celou tu politiku České republiky tlačit nějakým směrem, který se nám bude už zamlouvat daleko více než to, kam Česká republika bohužel směřuje pod vládou téhleté příšerné pětikoalice. Je to pravda. Ještě jedna věc tady je. My
máme hodně posluchačů a oni nám volají, a nejenom posluchači a voliči SPD, to nejsou, naši posluchači nejsou pouze voliči SPD, ty vlastně. Dokonce nás poslouchají lidi, kteří volili pětikolku. A mně nám potom chodí maily a tam se píše, já jsem volil ODS, protože jsem volil celou dobu, už to neudělám, protože mě strašně zklamali. Ale je tady, pane Štěpánku, jiný fenomén. A to je fenomén bratrské strany v Německu AfD. Ta jednu dobu se potácela kolem volitelnosti v těch preferencích, kolem volitelnosti vůbec do toho Bundestagu, těch 5%. Ale jakmile začala německá vláda prosazovat ten Green Deal a ty nesmyslnosti kvůli válce, tak najednou se stává z AfD druhá nejsilnější strana v Německu. Protože ti lidé v Německu poznali, která strana je z toho marazmu chce vyvést. A já jsem přesvědčen o tom, že koalice SPD Trikolora, eventuálně další nějaké malé strany, které by tam měly potenciálního osobnost vůdce, tak že by mohli následovat v tomhletom trendu zvyšování se právě těch preferencí a potom volebního výsledku. Jak to vidíte vy, budeme následovat Němce a nebo tady budeme pořád takový zatvrzelý a takový ten rybník zatuchlej, jaký je tady doteď? Pane Kapale, já s vámi naprosto souhlasím a musím říct, že samozřejmě ten vývoj na německé politické scéně sleduju a AfD je dneska na nějakých 20, možná 22% a dokonce v těch východních spolkových zemích je někde přes 30% častokrát. Ano, ano. A ono nejde jenom o AfD v Německu. Jako podobný vývoj můžeme sledovat v Rakousku, kde tou stranou jsou svobodní. Hmm. Víceméně už nějaký čas podobná strana dlouhodobě vítězí v Maďarsku, to znamená Viktor Orbán. A jeho Fidesz, ano. A jeho Fidesz. Co se týká toho konzervativního pohledu na svět, tak vlastně i v Polsku to právo a spravedlnost směřuje stejným směrem, byť jak si se třeba asi líčíme v názoru na ukrajinskou válku, ale tak to v politice chodí, že se s partnery různými neschodnete ve 100%, ale to by nikdy nemělo bránit tomu, že když tady je dalších 90% věcí, kde se shodujete, tak aby se nehledala dohoda nebo aby se nehledala možnost spolupráce. Takže v tomhle tom slova smyslu, kdyby se takovouhle sílu podařilo vytvořit, která má přes 20%, kdyby se podařilo vytvořit i na české politické scéně, tak to může posunout Českou republiku tím správným směrem. A na tom pracujeme. Tak, je to velmi dobře tohleto, co děláte. Říkám, já jsem potom volal hodně dlouho a strašně, osobně mě strašně mrzelo negativní postoj Václava Klause mladšího, protože nebejt jeho postojů, tak a postojů paní Majerové a celé Trikolory teď mohly vypadat trochu jinak volby v roce 2021. Nemuseli dopadnout tak tragicky, protože to byla tragédie. Ale zeptám se jinak. Já vám prozradím, nebo i posluchačům, ano, něco z té zákulisní politické kuchyně, jako něco, co těsně předcházelo tomu, když se na to mladý Václav vykašlal. Tehdy o víkendu se konalo v sobotu a v neděli mnohahodinové jednání tehdejšího grémia online. Hmm. Ono jsme tehdy žili vlastně v tom lockdownu, jo? Ano. Mnohahodinové onlineové jednání, které víceméně se celé točilo okolo toho, jestli Trikolora má více spolupracovat s Václavem Klausem starším, který právě prosazoval to spojenectví SPD a Trikolory
A zatímco všichni tehdejší místopředsedové, včetně Zuzany Majerové, která byla v té době první místopředsedkyní, ano. se stavěli za tuhletu spolupráci, tak jediný Václav se tomu zuby nechty bránil. A možná to byl také jeden z důvodů, proč se dva dny na to na všechno vykašlal a tedy rezignoval nejen na předsednictví, ale víceméně na svoji účast v politice. Tak ono v tom takže bylo to ještě tolik na vysvětlenou a prostě naštěstí teď už jsme v jiném rozestavení, zaplať té spolupráci nebrání a dokonce už se realizuje. To je to velmi dobré. Tak a teď jdeme na další problém. I přes odpor SPD, protože, jak jste sám správně řekl, má jenom 20 poslanců z 200. A ANO není opoziční strana, to je kolaborující strana, tak byl schválen ten okupační pakt s Spojenými státy. Jak to vidí Trikolora? Stanovisko SPD znám, to jsme se bavili o tom s několika poslanci, s tom samotným Tomiem, ale jak se k tomuto paktu staví Trikolora? No, staví se k tomu vlastně stejně. Dokonce se odvážím říct, že možná jsme to byli my, Trikolora, kdo úplně první v okamžiku, kdy vešlo ve známost, co se chystá ministrně obrany, respektive spíše ministrně války, ano, Jana Černochová podepsat, kdo to připodobnil k tomu zvacímu dopisu, my tomu říkáme zvací dopis 2023, a kdo Černochovou připodobnil k Bilakovi. Ono jako možná jsme nebyli jediní, protože ono se to nabízí, ale každopádně vlastně od první vteřiny na to máme negativní názor a máme na to negativní názor, protože si myslíme, že armáda, která má být na území České republiky, je nebo jediná armáda, která má být na území České republiky, má být naše vlastní armáda. A ne, že máme uzavírat smlouvy a navíc hloupé smlouvy, které nejsou výhodné pro obě strany, ale jsou zcela jednostranně formulované ve prospěch Spojených států amerických, které si tam de facto prosazují úplně všechno a my jsme bohužel ti, kteří netahají vůbec za žádný konec a prostě dávají území své vlastní země v plen cizí armádě, když si ona zamane a je to podepsané na 10 let a nejde to vypovědět a můžeme se u toho zastavit ještě díl, jestli máte další otázku. Jo, jistě, to je velmi důležité téma. Zastavíme, protože tady je, víte, já to vnímám stejně jako vy, já jsem se o tom taky zajímal a ono to je mnohem a mnohem zrůdnější, než jak nám to líčila ta vládní pětikolka. My se totiž zdáváme naprosto jednoznačně suverenity, státní suverenity ve prospěch cizí mocnosti. A to tím, že předáváme na českých územích, kde bude sídlit ti Američané, tak jim předáváme veškeré státní pravomoce a direktivy. Totálně, kompletně. Nebude tam platit daňový zákony, nebudou tam platit trestní zákon, nebude tam platit žádný zákon, bude tam platit americké právo. To znamená, že když nějaký voják, příslušník americké armády udělá trestný čin, české orgány ho nesmí a nebudou stíhat a soudit. To je vzdání se velké části suverenity. Tak to vidím já. Já s váma naprosto souhlasím a mám k tomu 4 poznámky. První poznámka je, že si musíme odpovědět na otázku, zdali takto podepsaná a takto sformulovaná
údajně obranná smlouva naši bezpečnost zvyšuje, anebo jestli naopak snižuje. Ano. A když si tu smlouvu přečteme do důsledku a když se zamyslíme nad tím, co ta slovíčka a ty věty, které jsou v ní obsaženy, ve skutečnosti znamenají, tak ve skutečnosti znamenají, že my se stáváme jakýmsi týlem nebo předpolím nebo zázemím pro cizí armádu, která nás tady ale nebude bránit, která si tady z nás dělá nástupiště na svoji možnou válku, kterou povede no nejspíše s Ruskem nebo s někým dalším, ale každopádně někde na východ od nás. Ano. Takže to je první věc. Druhá věc, jestliže tady budou vojenská zařízení téhleté armády, no tak a jestliže by svět směřoval k nějakému většímu válečnému konfliktu, no tak se samozřejmě stáváme cílem možných protiútoků. A jestliže v příloze té smlouvy je 11 vojenských objektů, 11 základen, které mají Američané mít k dispozici. A to je docela, udělám odbočku takovou malou, oni tady žádné základny budovat nepotřebují, takže když se nám politici pětikolice snaží namluvit, že se žádné základny tady budovat nebudou. No nebudou, protože oni už dávno vybudované jsou a my je jenom ty naše vlastní takhle předáme cizí armádě. Takže to je vlastně výsměch tomu. Takže my si tím snižujeme vlastní bezpečnost, protože ze sebe, ze svého území děláme možný cíl. Přesně tak. Další takový trapný argument je, že když někdo před tou smlouvou varuje, tak politici a bohužel spovíkaní služební novináři, kterým já spíš říkám, že to jsou prostituti dneska už, tak argumentují tím, že okolní země už takové smlouvy dávno mají a že my jsme jediná, která ji nemá. No, já nejsem vojenský odborník ani znalec všech těch ostatních smluv, ale vím, že se říká, že ďábel je ukrytý v detailu. A já si vůbec nejsem jistý tím, jestli v Maďarsku nebo v Polsku mají ty články těch smluv sformulované stejně, jako je to v té naší smlouvě. Protože ta naše smlouva je prostě zcela jednostranná. Takže tady já bych byl velmi opatrný a takový ten klasický argument, co nám říkali maminky, až ostatní budou skočit z mostu, tak to půjdeš taky, tak to je taky možná odpověď. Navíc my máme bohužel tragickou zkušenost s pobytem cizích vojsk na našem území z roku 68, kdy ta dočasnost se přeměnila na více než 20 let. Ale když zmiňuji ten rok 68, no tak oni nám sem ty cizí armády vtrhli, především tedy armáda Sovětského svazu, ale oni si všechno platili. Kdežto tahle ta smlouva je podepsaná tak, že my tady budeme mít cizí vojska a ještě jim to budeme platit. Přesně, ano, ano. Takže to je ta druhá poznámka. Třetí poznámka, že bohužel tohleto všechno, čeho jsme teďka svědky, se vlastně připravovalo a připravilo za zády veřejnost. Když si vzpomenete na ten radar, který byl aktuální před, já nevím, víc než 10 lety, tak tehdy se o tom prostě vedla nějaká široká společenská debata, veřejnost měla možnost se
se vyjadřovat, sformovalo se tehdy to hnutí proti základnám a tak dále, a tak dále, ale prostě byla to věc veřejná, o které se předtím mluvilo. Tentokrát se o téhleté smlouvě předem nemluvilo, byli jsme vlastně jako veřejnost postaveni před hotovou věc a já jsem to tehdy komentoval slovy, že pokavať vládní strany pětikoalice měli tento záměr uzavřít takovouhle podobnou smlouvu, proč si to nedali do svých volebních programů v roce 2021, že z nás chtějí udělat jakýsi protektorát nebo potenciální válčiště nebo zázemí pro cizí armády. Nevím, jestli by byli tak úspěšní ve volbách, ale každopádně by to bylo mnohem poctivější, kdyby to udělali. Ne, oni to neudělali. A poslední čtvrtá poznámka, přesně o těchto věcech jsem včera natočil Studio Triko s naším členem Trikolory, členem, který je místopředsedou pražské Trikolory a je to česko-izraelský bezpečnostní expert David Bohbot a víceméně celý ten pořád se věnuje těmhle těm otázkám bezpečnosti, nejenom které souvisejí s podepsanou smlouvou z USA, ale také s ukrajinským konfliktem a navíc ještě to naše povídání má třetí rozměr, že si povídáme o problematice migrace a toho, jak ta migrace, převážně islámská migrace, jak šíleným způsobem ovlivňuje západní země a jak mění ty západní země, co z toho může vzejít a jaké nebezpečí z toho hrozí pro nás, pro země, které se nacházejí ve střední Evropě a ve východní Evropě a co se s tím dá dělat. A tenhle ten česko-izraelský bezpečnostní expert, který prodělal kdysi výcvik v IDF, IDF je izraelská armáda a člověk, který se dlouhodobě věnuje bezpečnostním otázkám, tak o téhleté smlouvě se Spojenými státy naprosto jednoznačně říká, že naší bezpečnost snižuje. A dává to do zajímavých souvislostí a to mě včera velmi zaujalo, když on tam říkal, že 40 let se Spojené státy snaží si udělat vojenskou základnu v Izraeli. A přestože Spojené státy a Izrael jsou v rámci politiky jako docela nablízko, tak Izrael nikdy tomuto požadavku americké strany nevyhověl. Nikdy. A to si možná tady ani neuvědomujeme, přestože Spojené státy jsou jakýmsi ochráncem Izraele, který se nachází prostě uprostřed toho velkého arabského v uvozovkách moře, tak nikdy k tomu nedošlo. To pro mě byla velmi zajímavá informace, kterou David včera povídal na Facebooku, na profilu Trikolory nebo na mém osobním, nebo na profilu Trikolory na YouTube je tenhle ten náš rozhovor k dispozici od dnešní 6:30 večerní hodiny, takže kdo má zájem si poslechnout Davida Bohvota a jeho názory na tuhletu bezpečnostní problematiku, tak má možnost. Tak to byla moje čtvrtá poznámka k tomuto tématu. Já mám k tomu, co jste říkal, taky dodatky. Za prvé, vůbec nevíme, skutečně nevíme znění těch smluv americko-maďarských a americko-polských, ale druhá věc, a to je moje otázka na vás, pane Štěpánku, je velmi zajímavé, že Spojené státy tyto obrané v uvozovkách smlouvy podepisují pouze se státy bývalého socialistického bloku, které obklopují dál či blíž Ruskou federaci. Žádnou takovou smlouvu nepodepisují například s Rakouskem, se Švýcarskem,
s Německem. Pouze s těmito vyjmenovanými státy, bývalými státy toho sovětského bloku. Tam z toho, co říkáte, mě zaujalo slovo Rakousko a to si tam také v tom rozhovoru s Davidem Bohbotem povídáme, kdy on klade otázku, co vlastně Česká republika z toho svého obrovského angažmá na Ukrajině, co z toho má, a odpovídá, že vůbec nic. Že vlastně děláme idioty americkým velmocenským a obchodním zájmům a dává to do souvislosti nebo srovnává to s politikou Rakouské republiky, která vlastně vůči tomu konfliktu od začátku zaujala víceméně neutrální postoj. Přísně neutrální, ano. A to je kardinální otázka. A já jsem už vlastně loni, když ten konflikt začal, jsem novinářům odpovídal, že tenhle ten konflikt dříve či později skončí a co my jako Česká republika budeme mít z toho, jakou pozici jsme k němu zaujali, a odpovídám na to, že budeme mít skvělé vztahy s naprosto zničenou zemí, rozvrácenou zemí s Ukrajinou, s kterou jsme nikdy žádné nějaké větší přátelské obchodní vztahy neměli. A naopak budeme mít zcela zničené vztahy s Ruskem, které bylo naším dlouholetým obchodním partnerem, dodavatelem energií, dodavatelem ropy, dodavatelem zemního plynu, dodavatelem paliv do jaderných elektráren a musím říct, že spolehlivým partnerem. A ještě k tomu řeknu jednu věc, že vlastně celý ten problém toho zničení česko-ruských vztahů nezačal tím dnem 24. února 2022, kdy teda začala ta ruská agrese, ale daleko dřív, protože vzpomeňte si na Vrbětice, které vlastně posloužily jako jakási záminka k omezení nebo téměř ke zničení našich diplomatických vztahů s Ruskem. A zajímavá věc, jako záminka posloužili ti dva, já jim říkám Čuk a Gek, kteří údajně měli být těmi strůjci těch výbuchů. Tohleto předložila tehdejší politické reprezentaci Biska a novináři a politická reprezentace s touhletou informací pracovali a dodnes pracují, jako kdyby to prostě byla zjevená božská pravda. Jenomže ty Vrbětice přece dodnes nejsou došetřené, protože kdyby byly došetřené, tak ten Čuk a Gek asi je nedostaneme před naše soudy, nebo určitě nedostaneme před naše soudy, ale nic by nemělo bránit tomu, pokud jsou skutečnými viníky, abychom je soudili v nepřítomnosti. Pakliže jsou ty důkazy naprosto neprůstřelné. Jenomže, a tohle to se všechno odehrálo už za Babišovy vlády, ano. kdy Andrej Babiš byl předsedou vlády a k tomu postupnému ničení našich politických, diplomatických a ekonomických vztahů s Ruskem došlo ještě před vypuknutím té ukrajinské války a že to tedy potom nabralo grády a že ten vojenský konflikt slouží k tomu, abychom ty své vztahy s Ruskem, především obchodní vztahy, zničili úplně. No ale co to má za následek? My tím škodíme sami sobě. Zatímco Maďarsko nebo i Rakousko dodnes udržuje obchodní vztahy s Ruskou federací
a dodnes odtamtud bere to jejich nerostné bohatství, tak my jsme ty vztahy zpřetrhali, ale jaký to pro nás má následek? No, má to následek, že sice jsme sehnali jiné zdroje třeba zemního plynu nebo jiné zdroje ropy, ale už se nemluví o tom, jak mnohonásobně dráž to nakupujeme. A to je ten problém, že jestliže se tady prudce snižuje životní úroveň našeho obyvatelstva, tak to není proto, že ruské zbraně začaly střílet na Ukrajině. Ale je to proto, jakou naši politici vedli politiku a konec konců ty sankce nebo přerušení dodávek ropy a zemního plynu. No tak to přece jsme si, takhle jsme se rozhodli my. Nestalo se to, že Ruská federace by nám zastavila ty dodávky. My jsme řekli, my to od vás nechceme, my vás trestáme, my na vás vyhlašujeme sankce, my od vás nebudeme odebírat. No jenomže následkem toho je bohužel tam mnohem zhoršená naše ekonomická situace. Víte, ono to protiruské tažení zašlo už za Sobotky. Určitě se pamatujete, pane Štěpánku, jak přestal proudit dávno, to říkám za Sobotky ještě, přestal najednou proudit na Slovensko a ze Slovenska tím pádem i k nám plyn. A tady se začalo vyřvávat, že to kvůli, to už bylo samozřejmě v době po Majdanu a v době agrese na Donbasa a Luhansku, tam už umírali lidi, civilisté a děti. Myslíte ukrajinskou agresi na Donbase? Ano, to byla ukrajinská agrese na Donbase. A tam zemřelo spoustu, 14 000 lidí. Ale v té době se tady psali v novinách, že nám Rusové zavřeli plyn. Jenomže ono to nebylo pravda. My jsme museli pomáhat Slovensku tím, že jsme z našich zásobníků otočili proud plynu na Slovensko, aby tam Slováci v zimě neumrzli. Jo, celkem logicky a pochopitelně já jsem to kvitoval, jakože to je správné. Pomáhat si musíme. Ale ono se ukázalo nakonec, že ty kohoutky vůbec nezavřel Gazprom, ruský, ale že to tam zavřeli Ukrajinci, protože tu transitní plyn si kradli pro sebe, jelikož jejich plynovody byly zavřené, protože dlouhodobě neplatili. A v té době už se začaly tady objevovat v médiích a všude ty, samozřejmě Západem pod, a Evropskou unií podporované nasazování psí hlavy na Ruskou federaci. Takže tohle je dlouhodobý trend a já se vás zeptám, pane Štěpánku, není vám smutno, když vidíte, když mluvíte s lidmi, kteří jsou zaslepeni tou státní propagandou a neumí uvažovat logicky a udělat si analýzu té celé situace? Nikdo z nás není rusofil, ale tak říkáme ty věci tak, jak jsou, aspoň u nás tady v rádiu? Je mi z toho smutno a přidám historku. Vlastně úplně první stanovisko k tomu rusko-ukrajinskému nebo k té proxy válce, která se tam vede. Ano. Úplně první stanovisko, které Trikolora vydala a to bylo ještě vlastně předtím, no okolo toho 24. února 2022, tak my jsme říkali, že máme-li pochopit, co se tam děje a máme-li jak si se v tom vyznat, tak se nemůžeme tvářit, že dějiny začaly 24. února roku 2022 ve 4 hodiny ráno. A to jenom proto, že Vladimír Vladimirovič Putin vyhlédnul ve 4 hodiny ráno z okna a řekl si, dneska by to šlo. Ano, dneska je hezky. Ty kauzality, které tomu předcházejí, no tak když se podíváme jenom, když se ohledneme jenom trochu zpátky, tak minimálně začali v roce 2014 tím Majdanem, což
což ale dneska už jako všichni, kteří tu politiku trochu víc sledují, tak víme, že to byl státní převrat organizovaný Spojenými státy americkými. Ale to je malé ohlédnutí. Když se ohlídneme ještě víc, tak vlastně bychom možná měli skončit až v roce 2007 na Mnichovské mírové konferenci, kdy se poprvé Vladimír Putin vážně ohrazoval proti politice Západu a proti rozšiřování NATO na východ, které bylo vlastně zcela v rozporu se všemi těmi sliby, které dostal ještě Gorbačov při těch svých jednáních, kdy se jednalo o sloučení západního Německa a východního Německa a kdy se mu dostalo ujištění, že NATO se na východ rozšiřovat nebude. No a co následovalo? Tak napřed byla přijata Česká republika, Polsko a Maďarsko, pak následovala druhá fáze, kdy byly přijaty tři baltské země, Slovensko, Slovinsko, Rumunsko a Bulharsko a takhle to pokračovalo dál a bohužel vyvrcholilo to potom v roce 2008, kdy byly pozvány na konferenci v Bukurešti, kdy byla pozvána Ukrajina a Gruzie a to už se tedy té Ruské federaci opravdu nelíbilo. My si o tom můžeme myslet, co chceme, ale nemůžeme přece Rusům upřít právo na to, že oni na to mají svůj názor a že se tím cítili ohrožení, že vlastně na jejich zadním dvorku najednou hraší zbraně vojenské aliance, která kdysi slibovala, že se na východ rozšiřovat nebude. A další poznámka, když vznikla nezávislá Ukrajina, tak ve své ústavě měla zakotvenou neutralitu. A k porušení tohoto samozřejmě také došlo už jenom tím, v tom roce 2008, kdy teda ukrajinští politici jaksi poprvé, jakože by chtěli do NATO, no ale oni v té době ještě ve své ústavě měli napsáno, že Ukrajina má být neutrální zemi. No a takhle to chodí. Já samozřejmě rozumím tomu, že když povedeme nějakou filipiku, tak ta protivná strana bude argumentovat tím, že přece každá země si na svém území může dělat, co chce. No to je sice krásná myšlenka, ale ona nikdy, co je svět světem, neplatila. A ty velmoci se chovají jako velmoci a tady obvykle se připomíná karibská krize teď na začátku 60. let, kdy Spojeným státům se také velmi nelíbilo, když sovětské rakety byly umístěny na Kubu. A málem kvůli tomu vznikla jaderná válka. A naštěstí teda tehdejší světoví vůdci, ať už to byl Kennedy, a nebo Chruščov, měli tolik rozumu, že teda nakonec našli tu dohodu a našli dohodu nejenom v tom, že Sovětský svaz stáhnul potichu ty své, nebo stáhnul ty své rakety, ale recipročně Američané pak také stáhli svoje rakety z Turecka. Nestáhli, ale oni je tam nechali právě. Oni je tam nechali. To je ta sranda. Tak o to se nechci přijít, jo. Ale každopádně ta myšlenka, kterou já chci zdůraznit, je, že Spojeným státům se nelíbilo ano. Kubánci. No a neměli Kubánci právo si na své území dát, co chtěli? Přesně tak. Kdybychom to brali touhletou logikou, no tak měli. No a ono to je tak, že jaksi ty velmoci na těch svých zadních dvorcích nebo na těch svých předzahrádkách nechtějí mít zbraňové systémy, které je potenciálně mohou ohrožovat. No a bohužel celá tato politika, ať už se týkala Ukrajiny anebo Gruzie, no tak vedla k eskalaci konfliktů. S tou Gruzií mám pocit, že se to nakonec podařilo nějakým způsobem vyřešit.
Já jsem v té Gruzii také byl, takže o tom něco vím. A no ale v té, no, jak to říct, no, Ukrajina dodnes slouží vlastně jako beranidlo amerických imperiálních zájmů ve východní Evropě. Hned ze začátku toho konfliktu, a to bylo ještě před ním v podstatě, před tím konfliktem otevřeným, to bylo v době, kdy 8 let umírali lidi na Luhansku, Donbasu, 8 let svět mlčel, tak tehdy už se říkalo, že Spojené státy tam budou chtít s Ruskem válčit do posledního Ukrajince. A ono se to teď naplňuje. Ale pane Štěpánku, co mě osobně mrazí v zádech, když lidi, jako třeba my, tady, a osobně já, abych nebyl adresný, ale já to tvrdím, že já jsem zásadně proti jakékoliv válce. Byl jsem proti válce v Jugoslávii, byl jsem proti všem válkám na východě, jsem i proti téhle válce na Ukrajině. Takže jsme my, prosazujícími mír, pejorativně posměšně nazýváni chcimírové. A ti, kteří nejsou chcimírové, tak tedy logicky, aspoň podle Aristotelovy logiky, by měly být pro pokračování a pro válku. Co to je za lidi, kteří chtějí válku? Ne, tak tam se snoubí ta neinformovanost, tam se snoubí ta vlastně to naprosté selhání novinářského stavu. To nejsou dnes novináři, to jsou vesměs propagandisté. A nevím, do jaké míry to dělají proto, že jsou tak hloupí, že jsou zaplacení, nebo je v tom stádovitost, nevím, možná je to všechno dohromady. A výsledkem toho je, že podstatná část veřejnosti má fakt úplně vymité mozky. A problém lidí, kteří mají vymité mozky, je ale v tom, že oni nevědí, že mají vymité mozky. Oni to nevědí. Můj přítel z dětství, můj nejlepší kamarád z dětství, když začala ta válka na Ukrajině, se mnou vlastně do krve hádal o tom, že prostě je to jasný, že prostě Rusáci nemají na Ukrajině co dělat, a přestože vlak nejede. Ale a jakékoliv argumenty, moje argumenty o tom, že ten vznik toho válečného konfliktu má prostě nějakou kauzalitu, že má nějaké své důvody, které se řadu let řetězily a jedna věc vyvolávala druhou, to prostě on vůbec nebere. Oni mají tady stěnu a žádné jiné argumenty neberou. Jenže ono to Klausewitzovo rčení, že válka je jenom pokračování politiky jinými prostředky, ono stále platí. No a to přece není o tom, že já nebo vy nebo kdokoliv jiný, že fandíme Rusku. Já nefandím Rusku. Já jenom prostě chápu ty důvody, které vedou k tomu, že ten konflikt eskaloval. A když se k tomu postavím poctivě, tak prostě musím konstatovat, že důvody vzniku toho konfliktu zdaleka nejsou pouze na ruské straně. Ba dokonce naopak, že, a on to teďka nedávno natvrdo řekl, ex-prezident Klaus, že vlastně Rusko k té válce bylo vyprovokováno. No a to je vlastně celá ta kauzalita všech těch věcí, o které už jsme hovořili, prostě to nedodržení dohod o tom, že se nebude NATO rozšiřovat a tak dále, Majdan, jazykový zákon, no, který zapovídal ruštinu jako úřední řeč, přičemž polovina, nebo nevím jaké procento, ale každopádně obrovské procento Ukrajinců vlastně má ruštinu jako mateřskou řeč a v těch východních regionech nežijou žádní proruští obyvatelé, ale žijou tam prostě Rusové. Takže když sečteme všechny tyhle ty důvody,
tak samozřejmě, jestliže od roku 2007 Putin, Západ upozorňoval, tohle to nedělejte, to se nám nelíbí. A říkal to v roce 2007, 2008, 2014, blá, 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 a takhle dál, a takhle dál. No a nakonec prostě, hold, když to nefunguje po dobrém, no tak to sklouzne k tomu, že ty věci se vynucujou po zlém. Ale jako házet psí hlavu na to Rusům, že teda nakonec to vzali po zlém, no ale jak to udělali Američani v Jugoslávii v roce 1999? Přesně. Chtěli prosadit svoji vůli a jakým způsobem ji prosazovali? No, rozbombardovali Bělehrad a další srbská města. Prostě oni si tu svoji vůli, to, jak to chtěli, prosadili a přitom jim vlastně do toho nic nebylo. A když říkám Američané, tak se vlastně trochu mýlím, protože to byla akce NATO. Ano, to a dokonce byla NATO. My jsme tehdy čerstvě byli členy NATO, takže vlastně vinu za to neskutečné svinstvo, které NATO, respektive Američané, provedli v roce 99 v Jugoslávii, tu spoluvinu neseme také. Když si na to vzpomeneme, tak přece na nějakém nočním zasedání tehdejší Zemanova vláda hlasovala o tom, jestli povolí průlety amerických letadel, které nesly bomby na Bělehrad a další města. A ten trapný výrok Václava Havla o humanitárním bombardování snad raději připomínat nebudu. Ale tam umřelo 2,5 tisíce zcela nevinných lidí. No proč? Američané si chtěli vynutit svoji vůli, aby se to tam celé dělo tak, jak si oni přáli. Tak, pane Štěpánku, máme 20. hodinu. My si teďka dáme 4 hodinky přestávky. Zůstaňte prosím připojený. A vy, vážení posluchači, ale potom budeme po 4:15 budeme pokračovat, ještě si budeme povídat. Ale posluchači už můžou nyní psát SMSky na 731 720 756 do telefon to studia Beta. A potom, až si přestaneme povídat po 4:15, tak i přímo do vysílání. Takže, pane Štěpánku, děkuji za první hodinu povídání a budu se těšit na pokračování ve 4:15. Budu na značkách. Dobře, díky. Máme po přestávce. Já volám pana Petra Štěpánka, slyšíme se? Jsem na těch značkách, jak jsem sliboval. Takže ještě jednou dobrý večer a prosil bych mluvit víc do mikrofonu, pane Štěpánku. Polepším se. Tak a teďka poslední moje otázka ze studia, potom se dáme na otázky posluchačů. Dalším problémem České republiky je návrh smlouvy WHO, o kterém se moc nemluví. Je to něco úplně příšerného, protože tím, co oni chtějí, tak bychom se dostali totálně do, řekl bych, tenat elektronického špiclování a ovládání. Je to samozřejmě zaboleno do krásných slov, že se jedná o naše zdraví, ale museli bychom si podle toho, co chce WHO, do telefonu aplikace nandat a ta by nám zakázala třeba kupovat vůček, když máte trochu nadváhu. Mně, který jsem kuřák, tak by mi zakazovali kupovat si cigarety. Jo. Co říká Trikolora na toto téma té návrhu té smlouvy s WHO, o kterém se zatím příliš nediskutuje a je to velmi nebezpečné. Tak ono je to stejné jako s jinými úmluvami, třeba s tou Istanbulskou úmluvou, které se tváří, že jsou o něčem bohulibém, ale když se prokoušete tím textem, tak zjistíte, že jsou o něčem úplně jiném. Ano. Oni se nám snaží nabulíkovat, že konkrétně třeba ta Istanbulská úmluva je o, že má zabránit násilí páchaném na ženách. Ale ve skutečnosti je to něco, co nám tady podsouvá celou tu genderovou problematiku, uchylnou,
co nám tady rozvrací tradiční rodinu, co tady vlastně pléduje za ty nejrůznější izmy, tím homosexualismem počínaje a já nevím, u kterých izmů konče. No a tohle to je v něčem podobné, to je vlastně další způsob, jak kontrolovat občanstvo a zase to má nejrůznější podoby. Teď je vlastně aktuální taková ta trošku revolta části obyvatelstva, že nechce platit kartami. To je další problém, ano. Z mnoha důvodů. Takže on je to vlastně balík nejrůznějších problémů, které spolu více či méně, ale spíš více souvisí vlastně s těmi možnostmi současné techniky a toho šmírování v okamžiku, kdybychom platili pouze platebními kartami nebo jiným způsobem, prostě tím elektronickým způsobem, tak jsme pod totální kontrolou toho, co děláme, a vy jste zmiňoval ten Buček, a v okamžiku, kdy se bude o dotyčném vědět, že má nadváhu, tak co si to dovoluje jíst Buček? Je to další a další ukrajování našich svobod a mě na tom nejvíc vlastně irituje, jak častokrát naše propaganda třeba hovoří o tom systému těch takzvaných kreditů v Číně, ale že si tady zavádíme potichoučku v zákulisí něco podobného, tak a o to se vlastně naši novináři nestarají. Ty mají největší starost o to, jak to dělají v Číně. Jako. A my bychom se ale měli především starat o to, jak je to tady u nás. Já na tu problematiku, jak jste položil tu otázku, nejsem žádný odborník, takže se do toho nebudu nějak víc pouštět, ale snad aspoň jsem se pokusil to dát do souvislostí, že to není jenom to, o čem vy hovoříte. Přesně tak, ono to je v širší souvislosti samozřejmě. Vemte si jenom, Švédové už začali zavádět ty implantáty pod kůží do těch takových kožních ploutvíček mezi palcem a ukazováčkem. A dokonce tam tomu, já jsem četl, bylo to přeložené teda do angličtiny, protože švédsky neumím samozřejmě, tak tam ti lidé, co si to nechali udělat, tak si to velmi pochvalovali, říkali, jak je to úžasný, nemusí nosit kreditní karty, nemusí nosit klíče od domu, nemusí nosit klíče od auta, jenom přiloží ruku a už to všechno je. Ale že oni vědí o každém jejich kroku, že oni vědí, co všechno si kupují a můžou to kdykoliv zaklapnout, to si tito lidé neuvědomí, a nebo jsou to lidé, kteří jsou jimi, tím globálními mocnostmi a tím globálním svinstvem uplacení. No, lakonická odpověď. Každý chleba je o dvou kůrkách a i věci, které jsou pohodlné, a ono placení tím elektronickým způsobem je pohodlné. Ale na druhou stranu vlastně to má být právo naše. Tak tímto způsobem platit, pokud chceme. Dalším naším právem je naopak používat hotovost, když chceme. Abychom právě proto, abychom nebyli pod touhletou kontrolou. A když jste kladl tu otázku, nebo když jste hovořil na tohleto téma, tak mě samozřejmě vytanuly na mysli ty nejrůznější antiutopické nebo dystopické romány typu George Orwella 1984 nebo Aldouze Huxleyho, ten Brave New World, ono se to do češtiny překládá jinak. Ti autoři to psali jako varování, ne jako návod k použití. A já čím dál víc mám pocit, když sleduju to, co se kolem nás děje, že naopak ty nejrůznější vlivné, nadnárodní, korporátní, nebo já nevím, jaké globalistické síly, to vzali jako
vzali jako návod a vlastně tímhletím způsobem chtějí omezovat naše svobody ve svůj prospěch. No, ano. A samozřejmě platí to okřídlené heslo, když nevíš, tak sleduj stopy peněz, a ono to samozřejmě všechno tohleto, co se děje, vede k tomu, že na čem většinová společnost prodělává, tak na tom někdo jiný set sakra vydělává, a je jedno, jestli jde o tuhletu bezpečnostní problematiku, nebo jde o zelenou politiku. Ano, to tež. To je úplně flagrantní případ toho, jak věci, které se tváří bohulibě, ve skutečnosti vůbec bohulibé nejsou. Časem zjistíme, že nám spíše škodí, ale někdo si na tom šíleně namastí kapsu na všech těch green dealech a já nevím, ano, na čem všem. Je naprosto, takže asi takhle. Je naprosto známé, že nejvíc si na globálním oteplování, který si vymyslel Al Gore, někdejší viceprezident, tak ten na tom globálním oteplování ty jeho firmy vydělali šílený miliardy dolarů. Jo, takže proto se to prosazuje. Ale mám tady čas na otázky a příspěvky posluchačů, takže první vemu. Zdravím do studia a posluchače Vlasteneckého svobodného rádia. Jako určitě mnoho dalších občanů jsem rád, že se vlastenci spojují. Je to první krok k zesílení vlivu na spojování lidí v jednotu, ve které je síla. Takže všem takovým uskupením politickým palec nahoru, které se spojí do jednoho vlasteneckého cechu. Není třeba čekat na vdolky zadarmo. Raději si je koupíme za své, ve vlastní zemi, píše Mirek Vaněk. Tak pane Štěpánku, co byste řekl k této SMS-ce? No, že za ní děkuju a že to vidím stejně. Konec konců v té první části jsme o tom povídali. Ano, dává palec. Jak je potřeba tyhle ty kroky udělat. Dává palec nahoru, přesně tak. Víte, ono by ideální bylo, pokud by se všechny takové ty i malé vlastenecké strany, pokud by potlačili ty jejich vůdcové své ega a dali se dohromady na jednu jedinou vlasteneckou, řekl bych, scénu, tak, aby jsme udělali přesně to, co udělala ta pětikolka, a tím pádem ji v příštích volbách vyšachovali. Pokud vůbec budou a pokud budou svobodné, to je otázka. No, já na vás navážu, protože vlastně říkáte přesně to, co já jsem před časem říkal na semináři Hovory na pravici na Novotného Lávce. A já jsem v té své promluvě, kde jsem zmiňoval právě ten víc než milion propadlých hlasů, jsem zmiňoval, že jestli někde máme hledat inspiraci nebo příklad, tak paradoxně to máme hledat u stran pětikoalic, které se v tom roce 2021 dokázaly spojit, a můžeme si stokrát myslet o té Rychetského nahrávce nebo o té nahrávce ústavního soudu, který snížil nebo umožnil to snížení těch kvor vstupních pro koalice a vlastně tím nahrál těm dvěma koalicím, jednak koalici Spolu a koalici Pirstan. Stokrát si o tom můžeme myslet jako cokoliv negativního a právem. Nicméně faktem je, že tady máme takový systém a byli bychom hloupí, kdybychom výhody tohoto systému ponechávali pouze té protistraně. A já jsem tam zároveň také říkal, že asi nejlepší by bylo na té naší straně politického hřiště vytvořit podobné koalice také dvě. Jedna, která by byla trochu víc vpravo,
a druhou, která by byla trochu víc vlevo. Druhý názor je, a já se s tím také setkávám na besedách, že někdo říká, nekoukejte napravo, nekoukejte nalevo, spojte se, a mají na mysli především KSČM. A já jsem tady trochu na rozpacích z toho, protože já samozřejmě sleduju i to, co se děje na té levé straně politického spektra a ten kvář, který se tam děje, a já jsem mnohokrát už řekl, že to vlastně sleduju se sympatiemi a že jim přeju úspěch, ale nejsem úplně srozuměn s tím, že bychom z toho měli udělat jeden Eintopf úplně, protože tam se skrývá jedno nebezpečí. Jsou lidé, kteří tomu fandí, že by se to mělo takhle udělat, ale na druhou stranu je určitě část elektorátu, která nechce, aby se to takhle udělalo. Ono je pravdou to, když se říká, že ten pravolevý konflikt, že ta pravolevá škála ustoupila dozadu a že jsou teď důležitější věci a mají pravdu v tomhletom. Na druhou stranu pravda je také to, že to politické dělení na pravici a levici nikdy nezmizí úplně a v té ekonomické a sociální oblasti se bude objevovat vždycky. Proto si myslím, že by bylo lepší, kdyby byly dvě uskupení a na všech těch věcech, které vidíme stejně, a to je to další dělení společnosti na to národní a globalistické, tam můžeme táhnout za jeden pro vás. A co se týká těch ekonomických a sociálních věcí, no tak tam spolu můžeme soupeřit a musíme hledat nějaký kompromis nakonec mezi sebou. A diskuzi. Otevřít. A diskuzi. Ano. A dobře, že to slovíčko diskuze připomínáte, to je další myšlenka, kterou já v poslední době jsem zvednul a říkám, anebo jsem o tom napsal pár textů. Problémem naší společnosti není to, že je rozdělená názorově. Společnost byla, je a bude názorově rozdělená vždycky. Problém je v tom, že se tu nevede diskurs, že se tu nevede diskuse, že ty znepřátelené části společnosti vlastně se navzájem vůbec neposlouchají, no, že tady máme půlku obyvatelstva, jejíž hlavním informačním zdrojem je, dejme tomu, veřejnoprávní Česká televize. A pak tady máme druhou půlku obyvatelstva, které na tento informační zdroj dávno rezignovalo, tato část rezignovala a vyhledává alternativní informační zdroje. A problém je, že tady vlastně neexistuje platforma, kde by tyhle ty dvě půlky společnosti nebo respektive jejich mluvčí nebo zástupci spolu vedli otevřenou diskuzi, kde by se tříbily ty názory, a to je právě to obrovské selhání veřejnoprávní televize, protože to je to místo, kde by se tyhle ty diskuse měly vést, protože to je médium, které si platíme povinně všichni, a to též platí samozřejmě o Českém rozhlasu, ale realita je taková, že za peníze nás všech veřejnoprávní média dělají zpravodajství a publicistiku, respektive propagandu pouze té jedné části názorového spektra, a to té, která si víceméně říká liberální demokracie, o které já ale už dávno tvrdím, že to je liberální demokracie, která není ani liberální a ve skutečnosti ani demokracie, kdežto nás ostatní natírá na hnědo, dělá z nás extremisty, xenofoby a nácky a v poslední době nám nadává do chcimíru a já nevím do čeho všeho, ale dezolátu. Naše peníze,
na ty televizní a rozhlasové poplatky jim nesmrdí. Takže po nás se chce, aby jsme si vlastně financovali něco, propagandu, která se nejenom, že se nám nelíbí, ale která nám vlastně škodí. A to je ten největší zločin. Ano, když říkáte diskuse, že se má vyjít, společnost, která zakáže diskusy, která zakáže tříbení názoru, která ničí ten politický souboj, kde spolu soupeří ideje, názory, programy a kde se jedním zavírají ústa a druhým se naopak nadbíhá a prostor pro jejich vyjadřování je mnohonásobně větší než ten náš, tak ta nikdy nemůže k ničemu dobrému dospět naopak. Jdeme dál. Dobrý večer, moc vám fandím. Chce to spojit co nejvíce vlasteneckých stran a vymést tuto příšernou zapranou bandu. Tady se kope do Ruska od převratu. Je to jako, když mravenec štípe slona do nohy. Pamatuji se, že tu rejdil jakýsi Amerikán a 3 dny poté se zjistilo, že Vrbětice vyhodil Čuka Gek. Batole by nevěřilo, ale mladí na to skáčou. Proti Rusku nic nemám. Hájí svoje zájmy, ale stále víc mě, teďka je tam pár teček, Ukrajina, USA a celý prohnilý Západ i se svými hodnotami. Zdravím a volím vás, píše Blanka T. z Brna. To asi byly nějaké vulgarity, ty tečky. Asi ano, asi ano. My tady prostě nemluvíme. Takže co k tomu říkáte? Je to tak a víte, oni lidé nejsou hloupí. Oni nakonec si to přeberou a já tvrdím, že největší zločin je, když namísto zpravodajství je jim podsouváno něco, čemu já bych řekl, že to je komentované zpravodajství, kdy namísto toho, aby se lidem řeklo, stalo se to a to, stalo se to tam a tam, ten o tom říká tohle a tenhle ten o tom říká tamto. To je zpravodajství. Ano. Jestliže se už ve zpravodajství přidávají nejrůznější přídavná jména a přídavná jména typu komunistická Čína, no a říká se katolický Vatikán třeba recipročně, neříká. Nebo kapitalistická Evropa nebo Spojené státy. Imperialistická, jo? Ano, vlastně tyhle ty přídomky, a nejde jenom o ty přídomky, jde vlastně o to hodnocení a na to prolínání, že vlastně lidé mají dostat nejrůznější informace, mají právo na to, aby slyšeli různé názory a je pak na nich, aby si z toho udělali nějaký závěr a ne, že někdo pomazaný rozhodne, že některé informace slyšet vůbec nesmí a vlastně to, co si mají myslet, jim předžvejká a řekne, je to takhle, je to takhle. A vlastně toho jsme, abych byl zcela konkrétní, to je úplně přesně to, co se děje okolo té ukrajinské války. Namísto objektivního, nebo aspoň trochu objektivního zpravodajství, se nám víceméně dostává ukrajinské propagandy, víceméně toho názoru, který produkují politické síly, které mají zájem na tom, aby to na Ukrajině dopadlo nějak. Ale to není zpravodajství, to je propaganda a já si nemyslím, že ta druhá strana produkuje čirou pravdu. Ta samozřejmě produkuje také propagandu. No ale tak ať nám sem pustí obě propagandy a my už si to nějakým způsobem přebereme. A ještě poslední poznámka k tomu, když srovnáme třeba o té ukrajinské válce, jaké informace se dostává českým občanům a srovnáme to s tomu, že daleko otevřeněji se o těch věcech mluví, já nevím, v amerických médiích nebo v západoevropských médiích, tak opět, jak si dostáváme, se nemohu ubránit tomu,
že jsme tradičně, abych konstatoval, že jsme tradičně papežtější než papež. A to není jenom o těch informacích. Když se projedete Evropou, tak zjistíte, že nikde neblázní tak s ukrajinskými vlajkami, jako se s nima blázní u nás. Přesně tak, nikde, jenom u nás. My vždycky musíme být echt víc, ano, než jsou všichni ostatní. A vlastně je to i v té politice, je to i v konání Fialovy vlády, a že vlastně jsou lidé naštvaní a že nakonec dojdou k závěru, že to není žádná česká vláda, ale že to je vlastně ukrajinská vláda nebo že to je bruselská vláda. Každopádně je to vláda, která víc hájí zájmy kohokoliv jiného než vlastních občanů. A to je tragédie. Tak a teď tady máme telefonát. Dobrý večer. A tady je Dosedilová Brno. Já vás zdravím oba dva, dobrý pánové. Dobrý večer, paní Dosedilová. Já jsem, pane Kapale, vám vždycky píšu SMSky, spíš takové úvahy nebo poznámky než dotazy. Ale já mám tady, jak říká pan Štěpánek, o tom, jak to bylo jako s tou Ukrajinou. Od začátku vím, že to bylo jinak, než se píše. Když to řeknu svému okolí, pane, já jsem z Ruda, jo, protože já si přeju, aby ti chudáci Ukrajinci byli Rusama, zlejma, vražděni a Putina patří postavit ke zdi. Jo, a tak dále. A ještě tady, jako, ještě vám chci říct, jako k těm penězům, všichni mladí mají karty a chlubí se, že mají karty, že nemají ani korunu v kapse. A když si dovolím jim říct, tak jsou já blbá, protože jsou stará a tak dále. A ještě vám chci říct, pane Kapale, je nás málo, my si to tady můžeme mezi sebou říct, ale je nás málo. Tady posluchačů, víte, a to je mě hrozně líto. A no, jinak aby, zdravím, se nedívala, no, posluchačů je hodně. Posluchačů je hodně, jenomže jsou posluchači, kteří se neprezentují, nevolají, nepíší, ale my tady vidíme, kolik jich je, jejich hodně posluchačů, nemilte se. Jo, takže prosím vás, protože já mám furt pocit, že jako ti ostatní, že jsou v daleké přesile. Tak je tady absolutně jasné, že těch vlastenců je asi 25, maximálně 30%, a těch opačného názoru, tak těch je zhruba 20% a ten zbytek, těm je to jedno. A to je to nejhorší. Ale a ne, to je to, ne, ano, máte pravdu. Tak necháme pana Štěpánka reagovat, ano? Děkuju vám a oba zdravím. Díky, naschle. Já vás také zdravím. Naschle. Ono jako v celku není moc na co reagovat, protože paní má samozřejmě pravdu. Mně, když hovořila, jak si vytanulo na mysli něco jiného, a já to řeknu, že ta média hlavního proudu jsou zcela utržená od reality a že pomáhají vytvářet tu pseudorealitu, to je jasné, že politické strany, jako je třeba Trikolora, vlastně žádný prostor v těch médiích hlavního proudu nedostávají, to je druhá pravda. Ale my jsme se s tím naučili žít a vlastně i naši sympatizanti, a nejenom Trikolory, ale i dalších, se naučili s tím žít a vlastně zaplať pánbů za internet a za sociální sítě. Ale proč já to celé říkám? Oni samozřejmě, ti naši protivníci, zjistili, že ty sociální sítě, Facebook, Twitter a další, VK, že jaksi jsou dobrým nosičem myšlenek, a to začalo také vadit. A já v poslední době upozorňuji na to, co se děje na těch sociálních sítích, zvláště na Facebooku, a na ten fenomén, kterému se říká shadow banning. Nepřesně přeloženo, je to omezování dosahu. Ve skutečnosti je to vlastně obyčejná cenzura. Ano, cenzura. A ten rozdíl oproti tomu, jak se to dělalo za minulého režimu, tak tam byla přiznaná cenzura, tam se vědělo,
co za toho bolševika, co oni nepustějí do médií, co se říkat nemá, všichni s tím byli srozumění a vědělo se to. Tihleti noví moci páni, ty mají plnou hubu svobody slova a oni se tváří, jakože svoboda slova je zachovaná, ale ve skutečnosti na těch sociálních sítích, tedy v prostoru, kde my máme možnost šířit svoje myšlenky, svoje ideje, svoje názory, tak oni nám nezakážou mluvit, ale oni dělají to, že nám omezí dosah. Ano. Trikolora, nebo já osobně jsem to zjistil, já mám poměrně jako velmi sledovaný Facebook, že, a to poznáte podle čísel, kolik lidí vám to lajkuje, kolik lidí to sdílí, kolik lidí se na ta vaše videa, kolik se na to podívá. A třeba ten můj pořad, to Studio Triko, kam si zvu ty různé politické osobnosti, které svět vidí podobně jako my, tak ty nejlepší díly měly něco přes 200 tisíc shlédnutí. A to už je docela dost. To je víc, než když se kouká na Moravce v neděli v poledne lidí. No to máme podobně, a podobná čísla. V poslední době jsme začali zjišťovat, že tam, kde se koukalo 200, kde to vidělo 200 tisíc lidí, najednou je jich třeba 10 tisíc. Tam, kde těch lajků bylo několik tisíc, tak jich je najednou 50 jenom. A vlastně si uvědomíte, že to není tím, že by ti hosté byli horší, častokrát to jsou ti samí lidé, ale je to proto, že v těch střevech, v těch sociálních sítí, ve střevech toho Facebooku, někdo nastaví ty algoritmy jinak a omezí počet lidí, kam se to dostane. Takže oni vás vlastně nechají vymluvit, ono se to k pár lidem dostane, ale že by to mělo nějaký extra masový dopad. Takže oni nás dokonce ostrakizují, omezují, cenzurují i tímhletím způsobem. Co z toho lze vyvodit? No oni jsou podělaní, oni mají strach, oni mají z našich myslí. Oni vůbec nejsou připraveni vést ten diskurs, o kterém jste mluvil, ten férový souboj myšlenek, názorů, politických programů. On, prostě to tradiční voltérovské, nesouhlasím s vámi, ale do své smrti budu bránit vaše právo to říkat, se v podání těch moderních mocipánů nebo těch stávajících mocipánů změnilo v nesouhlasíme s váma a proto vám zavřeme hubu. A to je ta největší tragédie dneška, že společnost, která o sobě tvrdí, že je liberální, a liberální znamená, že by měla být svobodná, otevřená veškerým názorům, že je demokratická, a co je demokracie? Vláda lidu, takže by se mělo dostávat sluchu a prostoru všem? Ne, oni ten prostor pro tu diskusi uzavírají a nejenom v těch, nebo zmenšují, ale nejenom v těch médiích hlavního proudu. Oni to dneska dělají už i na tom internetu a nejenom tím úplně prasáckým způsobem, jako když loni zavřeli původně těch 8 webů a pak další. Ale dělají to tímhletím způsobem, že se tváří, jako že se nic neděje, že můžete psát, říkat, postovat videa, jaká chcete. No jo, jenomže oni se k ničemu nikam dál nedostanou. Přesně, je to prostě, tak, jako kdybyste se postavil na lidu prázdné náměstí a tam si svobodně mohl říkat, co chcete. Je to tak. Jdeme dál. Dobrý večer ve spolek. Skvělý rozbor pana Štěpánka, s kterým do puntíku souhlasím. Tak to by to mělo být prezentováno ve veřejném prostoru. Přeju hodně vytrvalosti a úspěchu v koalici vlastenců a pevně věřím, že těch 25% překonáme. Krásný večer, všem přeje Jiří Langmajer. Nelze než souhlasit s panem Langmajerem. Já taky naprosto souhlasím a moc bych si přál, aby to těch 25% bylo. Takže jdeme na další dotaz, protože jich je hodně a čas se krátí. Tak budeme sruční. Výborně, pane Štěpánku, utvrzujete mne v přesvědčení, že Trikolora je tím nejsprávnějším spojencem pro SPD. Mohl byste
se svěřit se svým názorem na ostatní vlastenecké straničky, ale radši ne, myslíme si to v klidu. Myslíme si to v klidu. Pepa z Budějic. Ne, tak já třeba v rychlosti řeknu příběh těch našich minulých partnerů, že teda jsme kandidovali spolu se Svobodnými a se Soukromníky. No a když začala ukrajinská válka, my jsme vydali to naše první stanovisko, kde jsme konstatovali, že celý ten problém nezačal 24. února 2022, ale že to má hlubší souvislosti, tak Soukromníci nevěděli nic lepšího, nežli, že se od nás distancovali, vydali prohlášení, že se omlouvají za to, že s náma kandidovali. A to též udělali Svobodní po prezidentských volbách pro změnu. Jo? Takže to jsou asi takový partneři, a to je přesně to, co já říkám, můžeme spolu v nějakých věcech nesouhlasit, ale to neznamená, že jako se máme tímhletím způsobem pomlouvat, dehonestovat, notabene se omlouvat za to, že jsem s někým kandidoval. No. Navíc ty straničky tím nic nezískají, jenom v mých očích a nejenom asi v mých, jak si je já zařadím, no tak kluci, no tak s váma už příště teda určitě ne. Tak asi tak. Další SMSka. Dobrý večer, Vladimíre a pane Štěpánku. Velice vítám, že došlo k výraznější spolupráci se SPD. Vidím hodně společných témat. Minule jste upřímně hovořil o příčině odchodu pana Reichla z Trikolory. Znáte ho jako svého spolupracovníka. Můžete říci, zda je reálné, aby došlo k časem k přibližování SPD Trikolory a pro do parlamentních voleb, nebo tomu bude bránit ať již rozdílnost programu či ambice vedení strany pro? Díky za upřímnou odpověď, píše paní Marie. No, já to neumím predikovat, abych odpověděl tak nebo tak. Samozřejmě, že by bylo lepší, kdyby jsme šli jednotně, protože, a teďka se u toho zdržím, to je docela důležité, jo? Ano, když bude koalice dvou stran a jedna bude mít 6% a druhá bude mít 12%, to může být třeba ta, kdyby to byla Trikolora a SPD. A když budou kandidovat zvlášť a obě se dostanou do poslanecké sněmovny, tak součet jejich poslanců bude menší, nežli když ty též dvě strany budou kandidovat jako koalice, dosáhnou stejných 18%, ale pakliže budou kandidovat jako ta jedna koalice, jako jeden subjekt, tak těch poslanců dostanou mnohem. To je právě ta výhoda těch koalic, kterou v roce 2021 velmi využila pětikoalice. Takže a proto my to celé směřujeme k té spolupráci. V ten samý čas Jindra prostě odešel z Trikolory a založil si velmi podobnou stranu a odešel jenom proto, že se prostě nestal předsedou Trikolory. A ono to mělo prapůvod, já to nebudu znova vyprávět celý ten příběh, ale když oba ti pretendenti na ten předsednický post, jak Zuzana Majerová, tak Jindra Reichl, objížděli ty krajské sněmy, tak tam dostávali otázku, co uděláte, když prohrajete tu volbu. A zatímco Zuzana Majerová odpovídala, no budu to respektovat, nebo respektive otázka zněla, budete kandidovat, když prohrajete na post prvního místopředsedy? A Zuzana Majerová odpovídala, že když prohraje, bude to respektovat a že by samozřejmě na toho prvního místopředsedu kandidovala. Kdežto Jindra tam odpovídal, když se nestanu předsedou, tak o nic jiného nemám zájem a odejdu. Takže to byl jeden z důvodů, proč nakonec ty delegáti dali přednost Zuzaně Majerové, protože ten Jindrův přístup se nelíbil. A on teda nakonec udělal to, co avizoval, nestal se předsedou, tak si založil něco svého. Na to samozřejmě má právo. Ale problém toho všeho je, odpovím otázkou, k volebnímu úspěchu vlastenecké scény vede spíš to, že těch volebních subjektů bude méně a budou spolu ty strany spolupracovat, anebo k našemu úspěchu povede to,
že těch volebních subjektů bude víc. No tak asi každý si umí odpovědět správně sám, ale každý jsme svého štěstí strůjcem. Jak oni si to v té straně proudělají. Navíc tam je teda jeden podstatný rozdíl. My, Trikolora i SPD, jasně deklarujeme, že jsme proti Evropské unii, že jsme proti NATO a nelavírujeme v tom a přitom nežijeme v iluzi, že zítra můžeme vystoupit nebo že pozítří se nám podaří vyhlásit referendum o našem setrvání nebo o odchodu z Evropské unie. Ale jasně deklarujeme, že si o té struktuře myslíme něco negativního a vyjadřujeme to tím, že ve svých programech máme napsáno, že jsme pro ten odchod, že jsme pro tu suverenitu České republiky. Trikolora má ve svém programu napsáno, že podpoří jakékoliv iniciativy, které povedou k větší suverenitě nebo k absolutní suverenitě České republiky. Strana Pro tam má napsáno, že oni nejsou pro vystoupení. Oni sice jsou kritičtí k Evropské unii, no ale to stejně kritičtí k Evropské unii jsou v ODS někteří. A dělat si iluzi o tom, že se nám podaří Evropskou unii zreformovat, tak tyhle ty pohádky já slyším už víc než no od té doby, co to s tou Evropskou unii jde od 10 k 5, jo, tak na tyhle pohádky já nevěřím. A já to, že to Pro má ve svém programu takhle sformulováno, já si dokonce myslím, jestli to není úlitba vlastně vůči ODS nebo vůči ANO. Podívejte se, teď my vlastně nakonec nejsme tak strašně proti, tak jako my to s váma klidně nakonec uzavřeme. To je moje spekulace, takhle to být nemusí. Ale já říkám, ono je to biblické, vaše řeč má být buď ano, ano, ne, ne. Tohle to lavírování, já pro něj nejsem. Máme to říkat jasně. A my jsme proti EU a my jsme proti NATO. Proč? No, teď to vidíme kolem sebe, kam to vede. Přesně tak. A právě já jsem tady pana Reichla měl, na to též jsem se ho ptal a on říkal, nejdřív se musíme zbavit Fialovy vlády, až se zbavíme Fialovy vlády a budeme vládnout my, pak můžeme teprve jednat o vystoupení z Evropské unie a z NATO, protože to bude velmi těžké a navíc druhým dechem prohlásil, že v podstatě vystoupení z Evropské unie by nás zničilo. Takže to je naprostý rozdíl, programový, zásadní, správně se to řekl, pane Štěpánku, rozdíl jak s programem SPD, tak s programem Trikolory. A navíc, pokud by strana, která si říká vlastenecká, to myslela opravdu, opravdu s tou vlastí dobře, tak nebude, a to bych rád zdůraznil, nebude napadat obdobnou vlasteneckou stranu, notabene, když je v parlamentu. A to se u strany Pro děje opakovaně. No jasně, my se snažíme vlastně k tomu našemu gravitačnímu jádru přitáhnout lidi podobných názorů, voliče podobných názorů. V okamžiku, kdy tady máme podobnou konkurenční stranu, tak ta nám ty lidi odtahuje. Ano. A dobře, pokud bude mít 20%, no tak super, jako jo. Ale ono to takhle nevypadá. A my potřebujeme tu spolupráci. My, žádná z těch stran, když půjde sama, tak jako všechno to směřuje k tomu, že ty lídři nebo ty politické síly napojené na pětikoalici, oni si nás takhle rozeberou. Jim vyhovuje to, že vlastenecká scéna je rozdělená na ty strany a staničky. Ale jestli někde má být to gravitační centrum, tak musí být u té největší strany, u té už parlamentní strany. Ano, přesně tak. A ten zásadní rozdíl mezi Trikolorou a těmi dalšími politickými stranami, které mají 1, 2, 3, 4% je v tom,
že naše procenta se už k těm SPDáckým přičítají, protože nepropadnou. Když to u těch ostatních stran můžou mít třeba 3-4%, ale pokud propadnou, tak ve skutečnosti mají nulu. A ještě si ta jejich procenta rozebere ta protistrana. To už jsem tady říkal v té první hodině, tak to opakuju, protože to je to absolutně nejdůležitější, ten náš nejdůležitější úkol, který teďka v příštím roce a přes příštím roce máme. Tak, pane Štěpánku, protože se nám naplnil čas a uteklo jako voda, já zavolám dřív, než za takovou dobu, jako to bylo posledně, tak se musíme rozloučit, protože od 21. hodiny tam následuje další živý pořad s dalším hostem, dalšího studia. Takže já vám děkuju, že jste si na nás udělal čas. Bylo to velmi, velmi dobré. Omlouvám se všem posluchačům, kteří napsali dotazy a nestačilo jsme, protože jich bylo hodně. A já slibuju jak panu Štěpánkovi, tak i vám, vážení posluchači, že pana Štěpánka vemu po kratší době, než tomu bylo naposledy. Takže ještě jednou díky. Budu se těšit, pane Klapale, ještě jednou zdravím vás a zdravím všechny naše posluchače a společně to dáme. Já taky věřím. Takže díky moc a dobrou noc. Hezký večer, dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo od nás všechno a já budu předávat vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia.